můžeš mi vysvětlit, co tímhle sleduješ? Čím jako? To se mě ptáš vážně, nebo je to další provokace? Necháme to na jindy. Já mám zrovna nejlepší náladu. Jo, takhle. Ty nemáš náladu. Aha. A co já? Šimone, nebyli jsme domluvení, že tam půjdem spolu. A stejně jsme věděli, jak to dopadne. A ty sama si říkala, že tam nemusím. To jsem jako řekla kdy? No, tak možná jsi to řekla trošku jinak. Ale já bych tam stejně nebyl třeba. A měl jsem něco hodně důležitýho. Kino? Víš, co jsem si myslela? Že přijdeš a omluvíš se s pokorou. Víš? Jo, sorry. Já jsem myslel, že je to takhle oka. Vážně? Proto jsi mi nebral telefon, jo? Takže tobě přijde úplně v pořádku, že já za tebe řeším tvůj problém a ty se ani neobtěžuješ se ukázat? Stejně by se nic nezměnilo. Jak by se jako nic nezměnilo? Ježíši Kriste! Ty jsi tak strašně zabedněnej, že prostě tě ani nezajímá, jestli ten tvůj případ skutečně odložili. Jenom tady vykřikuješ nesmysly o tom, jak je normální porušovat dohodu. Já nic nevykřikuju. Jediný, kdo tady hysterčí, seš ty. Ty! Vrať se! Celé díly Dříve než v televizi na Vojo.